pokud jste zapálení hráči Minecraftu, jistě se vám snívá právě o takovém autě, které má hranatá snad i kola. Fiat Grande Panda. Víte, musím se přiznat, když jsem auto viděl úplně poprvé, říkal jsem si, že snad ve Fiatu někomu chyběla multipla a taky chtěl v ošklivosti trumfnout. Ale stačilo se posadit dovnitř, ujet prvních pár stovek metrů a změnil jsem názor. Vítej zpátky, Fiate. Historie značky je bohatá, její nejúspěšnější vozy měly vždycky charakter a styl. Ovšem nikdy nesměly chybět praktičnost a rozumná cena. Grande Panda toto všechno stělesňuje, proto je pro Fiat v současné době tím nejdůležitějším autem. Design je prostě hranatý, jak říkají mladí, cool. Příď je hranatá. Zaujmou pixelové LED světlomety do tvaru X a robustní ochranný kryt. Z boku je auto hranaté. Zase takový prcek to není. Na délku bez milimetru měří 4 metry. Zaujmou prolisy nápisu Panda na dveřích, což bude takový oříšek pro klempíře. X najdete i na 17-palcových kolech v hodně odvážném designu. Nechybí ani střešní lyžiny a černé spodní obložení karosérie. No a zátě pro změnu hranatá. Tady zaujmou trojrozměrná zadní světla opět hranatá a opět se světelným podpisem X a pokračující plasové obložení. Líbí se mi čím dál víc. Grande Panda byla původně v roce 2024 uvedena jako elektromobil. Však jsem taky model, který se každou chvilku musí strkat do zásuvky s chutí vynechal. Prostě jsem si počkal na mild hybridní verzi, která nabídne dojezd 800 km. Zákazník nemá z čeho vybírat. Pod kapotou je přeplňovaný tříválec o objemu 1,2 litru, známý z několika modelů skupiny Stellantis. Ten spolupracuje s 6stupňovou dvouspojkovou automatickou převodovkou, elektromotorem o výkonu 21 kW a 48V baterií. Systémový výkon je 81 kW neboli 110 koní. Poháněna jsou přední kola. Zavazadlový prostor je velice slušný. Má objem 412 litrů, vyhovuje mi vyšší nakládací hrana a jeho pravidelné tvary. Sklopením opěradel zadních sedadel naroste na 1366 litrů. Vznikne tady ale tak trochu nepraktický schod. Rozvor náprav je 2,5 metru, tak se pojďme podívat, kolik místa uvnitř Grande Panda nabízí. Tady se mi strašně moc líbí, jak říkají mladí, trendy a jak říkáme my s láskou do detailu propracovaný modro-žluto-bambusový interiér s nostalgickými prvky. Ne, to neříkáme ani my. Oválná přístrojová deska připomíná testovací dráhu na střeše budovy Lingotto v Turíně, tradičního sídla Fiatu. Však se po ní prohání stará dobrá Panda. Je tady dvojice displejů. Vlevo jsou jednoduché digitální budíky, vpravo displej infotainmentu s navigací a podporou Apple CarPlay a Android Auto. Chválím tlačítka na ovládání ventilace. Retrovolant s tlustým límcem příjemně padne do ruky. Nechybí tady ani porty, zásuvka a především 13 litrů praktických odkládacích prostor. Na centrálním tunelu, který opět připomíná testovací dráhu, je volič automatické převodovky a bezdrátová nabíječka mobilů. Po celé kabině najdete odkazy na minulost, jak říkají mladí, crazy. Nápisy a loga značky jsou doslova všude, až si vlastně ani nevšimnete, že je tady hodně tvrdých plastů. A já si všiml, že mi to v tomto případě vůbec, ale vůbec nevadí. Fakt se mi tady líbí. Grande Panda je 5místná, všechna sedadla jsou velice pohodlná. Co se místa týče, líbí se mi, že přísirová deska nijak nepřekáží. Díky hranatému tvaru máte i dost místa nad hlavou. A to neplatí pouze vpředu, ale i vzadu. Tedy do určité vzdálenosti. Tady je to díky prostoru pro nohy nejen pro děti, ale když se dospělý člověk nějak uskromní, nebude tady nějak nešťastný. Teď už se projedeme. Nastartuju a co udělám teď? Ano, vypnu otravné asistenční systémy. Jak? Jednoduše tady. Palec nahoru.
Takže Grande Panda není jen sebevědomá, ale taky překvapivě hbitá a zábavná, tedy pokud nepotřebujete k životu dálnice. Těch 110 koní umožňuje maximální rychlost pouze 160 km za hodinu a k měření zrychlení téměř 1,3 tunového auta místo stopek potřebujete spíš kalendář, protože zabere 11,2 sekundy. Pro běžný život to ale přece úplně stačí. Ono jezdit rychle v krabici od bot by ani nebylo příjemné. Za prvé byste zešíleli z aerodynamického hluku a za druhé odlučnění od motoru a od podvozku taky nepatří k těm nejlepším. Vám i Pandě se bude nejvíc líbit ve městech a na okreskách. K podvozku řeknu jen toto. Předchozí 2 auta od skupiny Stellantis, která jsem testoval, měla vzadu perfektní víceprvkovou nápravu. Panda to štěstí neměla. Dostala tradiční torzní příčku, to pocítíte na nerovnostech, kde si poskakuje radostí. To už je ale taková vlastnost malých levných aut. Víceprvková náprava by auto prodražila a zmenšila kufr. Jinak je podvozek naladěn dobře, jízda na lepší silnici je příjemná. Řízení je až překvapivě přímé a opravdu příjemně vyvážené. Panda se do zatáček jen mírně naklání. Avšak díky tlustým A-sloupkům se spíš nakláním já, abych do ostřejších zatáček lépe viděl. S Pandou jsem se vydal na Vysočinu. Jakmile jsem opustil dálnici, spotřeba benzínu klesla ze 6 na 5 litrů. To už je rozumné číslo, které 44 litrů benzínu v nádrži jen tak nevypije. Myslel jsem si, že v noci budu spát, ale moji sledující si to nemysleli. Často po mně chtějí vidět, jak auta svítí a taky jak jim svítí interiér. Full LED reflektorové světlomety svítí solidně a umí automaticky přepínat na dálková světla. A interiér svítí tady oba displeje a pár tlačítek. Fiat Grande Panda je, jak říkají mladí, funky. Jak říkáme my, je zábavná, hravá a celkově prostě jiná. Já si myslím, že bude hitem nejen v Itálii, ale i u nás. Základní Fiat Grande Panda Hybrid Pop může být váš za akční cenu 459 900 korun. Mnou testovaná verze La Prima stojí něco málo přes 500 000 korun. Ale pst, v příštím roce by se měla objevit 100koňová benzínová Grande Panda s manuální převodovkou a cenou po 400 000 korun. Ale to nikomu neříkejte a raději mě sledujte. Dík.